To jenom tak se stane, že to vypadne, jo? Normálně tak. A ty už jsi tady jezdil, ne? Ale trošku včera. Včera, no. Jo. Včera jsem to tady... Je to takový trošku, jakoby... No. Hnětkoval. No, hnětko. Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska se to bude týkat opět tady Diskýta Land Rovera. Discovery 3, LR 3. Posledně jsme skončili na tom, že jsme vyřezávali a dávali nový kola. Respektive vyřezávali jsme podběhy, kousek nárazníčku, dali jsme nový disky s většíma pneumatikama a narazili jsme na problém, že to úplně tolik nestačí. Jo. Takže tomu se dneska pověnujeme. A budeme dávat lift kit. Ještě předtím vám ukážu ale ještě jednu věc. Udělal jsem menší upgrade, trošku v technice ještě, i když jsem kupoval tu 35, tak jsem udělal trošičku tady investici opět do vybavení. Takže jsem pořídil tady nový GoPro. Bylo to za dobrou cenu, z GoPro stránek přímo měli akcičku, takže jsem do toho vlítnul a snad teda to bude lepší než ta šestka poslední, co jsem tady měl. Takže ta šuměla, takže snad to bude o něco lepší, jsem na to sám zvědavý, takže já to jdu nechat nabít. Nechám nabít i tadyhle ten foťák, protože ten už taky začíná být vybitej, protože jsem dneska dotáčel ještě video na novýho Multivana. A teď už se teda budeme věnovat tady Discovery. Já tady mám jednu věc, která se jmenuje X-Lifter, jo? Což je přímo dělaný tadyhle pro ty auta. A víte, co je na tom zajímavé, co mě uchvátilo, že je to, já vám to ukážu, když to tady rozbalím. Já jsem to našel teda na internetu, protože jsem hnedka hledal, jak se ty Discovery dají nazvedat. Všimnete si jedné věci. Jo. Czech Republic. Protože tohle to vyrábí nadšenec tady do těch aut. Je z Česka. Já jsem měl tu čest, že se kluci byli kouknout, který tady to vlastně mají na starosti, ten X-Lifter, tak se byli kouknout tady za mnou. A přivezli mi přímo tadyhle z těch zařízení. Neskutečně moc fajn borci. Dokonce mi dali pár tipů, já se za nima ještě pojedu kouknout, protože rád bych viděl jejich Discoveryho, nějakou inspiraci, abych nazbírala takhle. A tohle z to zařízení X-Lifter umožní na tom stávajícím vzduchovém podvozku to auto zvednout ještě o několik centimetrů vejš, a nebo naopak ho dát níž, což já asi úplně používat nebudu. Ale zase je tam výhoda toho, třeba když budete vyjíždět do podzemní garáží nebo takhle a budete to mít takhle přizvedlý, tak si to můžete snížit, nebo kamkoliv se nevejdete, můžete si to snížit. A další věc, která mi přišla hrozně zajímavá na tom, tak je to, že to má vlastně svůj horizont, nebo nějakou nivelaci, jo, nebo jak bych to nazval, teď to nechci říct špatně, ale myslím tím to, že vy když vlastně zakempujete někde, v nějakém svahu, kde to není úplně rovný, tak na základě téhle tý krabičky, té jednotky, která v sobě bude mít nějaký gyroskop, nebo jestli to má to auto, to nevím, to teď nechci kecat, ale vy to auto budete moc zvednout, jo, takže se vám dorovná. Takže to auto, když bude stát vlastně z kopce třeba takhle, tak ten zadek se vám jakoby dorovná do té vejšky toho, abyste byli co nejvíc jakoby rovni. Což mi přijde na to spaní úplně super, když s tím někam vyjedete na louku nebo nějak takhle mimo cestu, nebo i v kempu, kolikrát to nebejvá úplně rovný, tak tohle mi přišlo úplně geniální, můžete si s tím hrát. Je to vlastně podobný tomu, co jsou jednotky na snižování aut, jako vzduchových podvozků, tak to je na víceméně stejným principu, bych řekl. Vy k tomu máte takovýhle ovladač, který tady je teda do zásuvky zapalovačový, to já tady šmiknu a nikam si to napojím, aby to bylo nastálo. Potom další věc na 3D tiskárně, to k tomu kluci mají jako for free, tak si můžete vytisknout různý držáky. Co je za mě důležitý, tak vy vůbec nemusíte do ničeho šmikat nebo něco pořádně jako předělávat, je to vlastně plug and play, že to zapojíte do stávajících konektorů, jo, a zprovozníte vlastně tady tu jednotku. Vypadá to takhle, opravdu český výrobek. Mě to naprosto uchvátilo, že je to z Česka, já jsem to nevěděl. Až potom, když jsem zajel vlastně na distribuci pro Česko, tak
jsem si všimnul, že je to vlastně český výrobek, takže jsme to s klukama domluvili, oni se tady stavili a já jsem jenom koukal, protože tohle je za mě úplně skvělý a když je něco takhle jako českýho super, tak rozhodně rád to podpořím. Jsem na to sám zvědavej, těším se na to neskutečně moc. Ta montáž by měla být údajně jednoduchá, já jsem na to sám zvědavej. Ta jednotka toho vzduchu je tady pod tím deklem, je tady takhle někde, tady len u toho, tady někde je schovaná. Takže my si sundáme tadyhle ten dekl, aby jsme se tam dostali. Je to, když člověk ví prý kam šáhnout, tak to má hned, ale to si myslím, že nebude můj případ. A my se tam teda koukneme rozhodně i tím GoPrem. Uvidíme, co to dokáže, aspoň to vyzkoušíme pořádně. No hele, tak vyzkoušíme aspoň obraz GoPra tady. A tady tím se dá hezky dostanu, že by to mohlo být i snad ostrý. Vyndali jsme si teda tadyhle ten dekl. Tady lens na to, jo. A na to je takhle světlo, tak ne, takhle. Tak, tak lens. A tady je ta veškerá kabeláž, jo. Tady je jednotka vzduchu. A my to musíme mrsknout nikam sem. To jsem na to zvědavej. Jo, tady to jde vidět, tady jsou ty konektory, kterými musíme vypojit. A my si vypojíme ty konektory, ty krajní, jo. A mezi ně potom půjde tadyhle ten svazek, jo, který mám tady. A lípnem tam tu jednotku. Hlavně teda, když tam umístíte tu jednotku, tak vy ji musíte umístit takhle, jo. Nesmí tam být třeba takhle, jo, protože podle toho, tady je to i napsaný, this side up, protože to v sobě má nějaký čipešek, nebo nevím, jak bych to nazval. Určitě to v sobě má nějaký modul, který vlastně řídí to, jak to auto je nakloněný, jo. Takže takhle jí tam lípne. No a jde mi pojovat teda, já doufám, že to se autem nic neudělá, že si nelehne nebo něco takového a bude to cajk. Takže takhle by tam měla být umístěná jednotka a vytáhneme si tenhle ten krajní svazek, teď to bude vidět, a tenhle ten úplně vlevo. Jo, a bude to cajk. Au. Takže máme tady ten svazek. Tohle to byl v celku oříšek, to mi tam trošku nešlo, ale všechno je to asi o zručnosti. A máme to tady takhle propojený a já si tady přesunu teda světlo trošku, tak ne, to je hrozně takhle, si to půjde vidět. A poslední, co nám zbývá udělat, tak je zapojit to do té jednotky, jo, tady. A jestli to tam nevidět. Tak, protože už začíná blikat a jak začala blikat, tak by to mělo být v pořádku. Takže to je takhle, nic těžkého to není, je to opravdu plug and play. Já to tady mám teda tak trošku na pankáče, protože jinak by tady nebylo vidět vůbec. Já si ho potom napojím ten ovladač, který je tady, tak já bych si ho nejradši dal někam takhle, na to ještě jsou teda ty vlastně držáky, takže ten si udělám, jinak to sem lípnu normálně na obou stranou pásku takhle, abych na to viděl. Kabílek si provedu tadyhle studi, tady sundám ten panel nějak. A prozatím si ho nechám tadyhle, já nevím, jestli mi funguje ten cigareťák nebo ne, tak si myslím, že nefunguje, protože já už jsem s tím měl problém, když jsme se měli, takže já jsem to píchal do zadního. A tady to jaksi nějak nejde. To je nějaké rozbité, asi pojistka. Takže ještě kouknu na pojistku. Tady teda vidím, za jak dlouho se nafouká celý ten vzdušník, neboli zásobník, on se tomu říká vzdušník. Teď jsme na 89%, jestli to dobře chápu, což jako je teda super. A jsme na normálním módu tady, jo. Na standardním teda tady takhle to je. Takže to jsme takhle. Počkám teda, až to dojede. Aha. Tak to je možná, počkat, tak to je možná teplota, protože kompresor furt jede. Jasný, kompresor furt jede. Takže 108. Máme teplotu, 110, jde to furt nahoru,
já nevím. Ne, tak tady je 113, jasný, tak to je teplota, tak jasný. Tak se mi přehřívá kompresor, tady je kritický. A pak se vypne a ukáže to tamhle nějaký ten, takže to nedává kompresor. To je dobré zjištění, takže se budu muset pověnovat i tomu teda. Ano, teď se zvedám. One inch lift, jo, tohle. Teď se vypnu i kompresor. Offroad režim, teď se zvedám. Opět. Spustil se kompresor, jo. Ono to, jako 100% jak je tam ten originál kompresor, tak vy si s tím nebudete moc jako hrát tolik, jak u těch snížených aut, jo. Ten kompresor, na to musíte asi dávat teda bacha, kolik. Ježíši, tak to... Ty vole, to je vejška, ty vole, možná budu mít závrať. Tohle je teda offroad režim. Já se schválně kouknu, jestli zatočím nebo ne. Teď se spustil kompresor. Jo. Jo, tak tady paráda. Tady jsem dobrý. Je to jen tak tak, ale dobrý. A tady si myslím, že se trošku drbnu vora. Takže hoši, teď jsem na Skyrocket, jo. To je takhle, jako, vole, to je vysoký jak krávo. No, to je takový blbý, jak je to na široko, jo. Tak já to nechám zhruba tak na kolik? Na 24 mm, abyste to viděli, že to fakt je jako vysoko, jako hodně vysoko. Tyhle, tak to je bomba. Akorát teda jedna věc, furt fouká ten kompresor, on se za chvíli vypne, pak se zapne, tak úplně nevím. Na ten Skyrocket. A ještě jedna věc mě zajímá, nevím, co to udělá, když to teďko zkusím dát ještě do toho offroad módu. To nevím, to vyzkouším. Já jsem to zvednul teďko ještě na ten offroad mod, co je jakoby ten originál. A normálně to jde. Takže tam jsme teda omezený rychlostí asi už teda těch 40 km za hodinu. Ale ty vole, to je brutální. Takže na sériovém podvozku nemusíte nic dělat a nic tam dávat, rozebírat. Vlastně jenom, co jsem dáte tady vlastně takhle, dáte tam tu jednotku. Zvýšíte auto takhle, což je úplně brutální, jako. Ty vole, já mám fakt radost, jako to, tohle je, ty vole. Tohle je na závrat. A na žebřík až do toho polezu. Takže teďko si, to takhle dám níž. Takže teďko si ukážem, jak napojíme vlastně tady ten display, tady to normálně šmiknu. A napojím to vlastně tady na ten jeden cigareťák, který jsem zprovozil, protože tam byla prasklá pojistka, proto mi to nešlo. A rovnou bych mohl opravit nebo kouknout se na to, proč tady ten nefunguje, že furt jako zajíždí takhle debilně. Takže to bych chtěl taky rovnou se na tom kouknout. A sundáme si tady celou tu konzoli a vytáhneme vlastně ten cigareťák a měli bychom to takhle napojit a mělo by to být v pohodě. Takže hoši, já jsem teda úplně takhle to nechtěl rozebírat, ale nakonec jsem musel, že? Já jsem si myslel původně, že bych to navedl tady ze zádu, no? Jenomže tady je taky cigareťák, jenomže já to neprovlíknu tadyhle studio, bych musel vyndat celou tu konzoli, takže od toho jsem dal ruce pryč. To jsem mi nechtěl vyndat, ale nakonec jsem se teda vrátil k původní verzi, kterou jsem měl v plánu. A to bylo teda cigareťák tady, jo. Já to trošku stlumím. Cigareťák tady. A kvůli tomu jsem musel celou tu konzoli vlastně demontovat, abych to vůbec jako vyndal, jo. A tady je pozůstatek a důkaz toho, že se Land Rover kamarádil s Fordem, jo. V tu dobu. Že pěkný, jako no, cigareťák z Forda normálně tady. Takže já si to proměřím a natáhnu si to, vlastně to povedu tady dlen studii. A dám si to takhle sem, protože tady to je asi nejlepší místo za mě, jako úplně. Takže to teďko udělám a snad to bude dobré.
Takže já jsem zprovoznil i osvětlení toho, jo, i cigareťáku, takže to je velká pra, ale nekouknul jsem se na tohle doprčit. Jsem odsas, já to tam už zacvak. Každopádně tohle funguje bez problémů, takže paráda, to je úspěšně zapojeno. A teďko to naházím akorát zpátky, ještě se kouknu na ten, popelníček teda. Tak my jsme se přesunuli na jiné místo, ono je to i o pár týdnů později, protože s tím vzduchem jsem měl takový menší problém, to vy se dozvíte, tím, že tohle je později natáčený, tak už je to vyřešený, téměř, skoro. Ale aby jsme dokončili video o X-lifteru, konečně to teďko funguje jak má, protože jsem měl problém vlastně s tím stávajícím vzduchovým podvozkem na autě a to doporučuju, kdo by si to tam chtěl dávat, tak nejdřív vyřešte opravdu na 100% ten podvozek stávající v tom autě, nebo ten prostě podvozek, aby vám to krásně chodilo nahoru, dolů, to s tím já jsem měl problém, že mi někde utíkal vzduch. Dozvíte se, jak jsem to vyřešil, můžu prozradit, že jsem se dostal k repasy kompresoru doma na koleni, zvládnul jsem to, takže si myslím, že to zvládne každej, kdyby náhodou. A opravdu nejdřív vyřešit teda ten, nebo jakoby když má někdo problém se vzduchem, tak vyřešit nejdřív to a potom tam dát X-lifter. Nedělat to, jak jsem to dělal já, není to úplně ideální, aby vám to opravdu fungovalo tak, jak má. Takže ukážem si ještě teda X-lifter jako takovej. Já tady mám ještě jako jiný věci. Nicméně takhle to vypadá. Jo, je to takováhle krabička. Jo, je to opravdu česká výroba. Je to tady i napsaný. Takže i ten support je prostě super, s klukama jsem komunikoval, jako poradili mi a řešil jsem s nima vlastně i ten originál podvozek, abych to dal dohromady, takže moc děkuju za rady a konečně jsem to rozběhal. Ještě mě teda čeká jedna věc, ke který prostě se musím dostat, aby to fungovalo opravdu na 100%, to je 95%, není to ideální furt, ale furt to funguje jako už, jo. Takže jenom jsem vám chtěl ukázat, co to ještě dokáže. Jo. Ono to není jenom o zvedání auta nahoru a dolů. Protože jestliže máte třeba, to je výhoda v tom, že když máte třeba zahrádku nějakou rozumnou, nebo třeba tam máte větší kola, tak vy s tím, když už byste to dali do toho access modu, tam když máte 32 kola, 32 palců, tak už byste nevěli do těch garáží, i když si to dáte do toho access modu, jo. Takže vy si to můžete ještě o to víc jako položit a vyjedete třeba do garáže, která má 1,9 metru, tam bylo napsáno, takže neskoušel jsem to, nepotřebuju to, já to auto spíš potřebuji mít nahoře, to je snad poprvý v životě, kdy zvedám auto. Samozřejmě jde to zvyhat i nahoru, v tom Skyrocket modu je to opravdu vysoký, ale tím, že to auto má být i jako takový overland pro mě, lehký overland, tak samozřejmě se v tom bude spát, jo. A teďko si můžeme krásně ukázat, že tady jsme na místě, který není úplně ideální, že to auto je nakloněný jakoby sem. A my vlastně si to auto můžeme srovnat celý, díky té jednoce od X-lifteru. Protože to má automatickou nivelaci a ono vám to auto dorovná, teďko nechci kecat, myslím, že o 5 stupňů, nebo 4-5 stupňů, teď nevím, napíšu to tady dolů, a srovná vám to auto, takže vy budete v rovině. Ať už jste třeba v kopci, nebo z kopce, tak vám to auto srovná co nejvíc do roviny, jo. Samozřejmě musíte to mít dobře skalibrovaný. Na tom to závisí, aby vám to srovnalo to auto dobře. A další věc, kvůli který teda, jako jsem to i chtěl, nejenom, že to zvednu, tohle je takový příjemný bonus, protože jako mám podval a za tím autem samozřejmě jde tahat podval auto cokoliv, jo, protože to má tažní na 3,5 tuny. A sice nevím, kolik to bude žrát, jako s tím podval, když za tím něco potáhnu, to bude docela brutál, ale každopádně když tam dám vlastně bajonet, tak já si můžu, tím, že mám i ty auta nízký a mám sklopný podval, tak já si můžu ještě upravit tu vejšku toho auta, tím, že si snížím vlastně ten zadek jenom, jo. Takže to je velký bonus, anebo si ho naopak zvýšit, že si snížím vlastně předek a tím mi ten zadek se o kousek aspoň zvedne nahoru a tím budu mít nájezdový úhel, jo, na ten podval.
což jako třeba u Porscháka je pro mě důležitý, abych to nevorval. I když je to auto na vzduchu, myslím tím Porschák, tak stejně furt to nejde úplně zvednout tak, jak bych chtěl. Tím, že ještě tam budu dělat úpravy nějaký a tohle, tak tam jsem fakt nízko. A potřebuji to mít co nejvíc jako pro mě přijatelný jako na tady ty věci, jo, když s tím budu najíždět, abych se s tím úplně netrápil, nemusel to vypokládat úplně a takhle. Takže to je další věc, že to má trailer assist, jo, takovejhle, že si to můžete opravdu jako snížit, když máte vlastně tu oj toho, toho vleku, tak vy si to můžete snížit, nebo si to dát naopak vejš, jak je libo, jo. To je prostě za mě obrovský bonus a to se mi na tom taky líbí. Ale tím, že opravdu mě to hodně chytlo takhle být jako v přírodě, já jsem to vždycky měl rád teda, ale tímhle s tím, že bych chtěl i ten stan vlastně nahoru dát, tak ať už budu spát třeba sám v autě, nebo s Anet třeba na střeše v tom stanu, tak vlastně tady to je krásně vidět, že to auto je jakoby z kopce. Teď, no, na té kameře to úplně nejde vidět, ale to auto je vlastně takhle. Takže zkusíme si automatickou nivelaci. Co na to sám zvědavý, ještě jsem to nezkoušel. I ten X-Lifter vlastně nemusíte ovládat tady odsaď. Jde to ovládat normálně přes aplikaci, kterou máte v telefonu. Což je taky jako neskutečný bonus, můžete si to dát i do iPadu, jo, třeba. Kdo tady nemá tu obrazovku, tak si to může dát sem a může třeba jako takhle, jo, nebo různý držáky na ten iPad třeba, jaký komulu, libo, jo. Jo, takže já si to nadžignu. Takhle nám najede vlastně ta jednotka. Máme takový hlavlad, že já jsem z toho ještě nesundal tohle, jo, já to s tím bojuju trošku. Spustil se nám kompresor, vlastně na tom ukazateli tady vidíme teplotu kompresoru, tady z dole. Plus vidíme, v jakém jsme módu a vidíme tady na každém tom vlastně měchu, jak jakoby tu vejšku toho, kam až můžeme jít. Když si dáme takhle doleva, tak vidíme přímo křivku kompresoru, vidíme, kolik má teplotu. To teďko, jak jsem řešil ten vzduch, tak opravdu pro mě bylo dost přínosný tadyhle to, že jsem věděl, nemusel jsem tam mít píchlou diagnostiku a vlastně tady díky tomu jsem viděl, kolik tam mám teplotu, protože ten kompresor tuším, že má limit nějakých 130 stupňů, pak se vypne. A s tím já jsem právě bojoval, že jsem to přehřejval, jo. Protože byl vyběhaný ten písek. Všechno se dozvíte potom v následujících videích. A my tady, když se dáme doprava, tak tady máme leveling, jo. Já jsem to ještě teda neskoušel. Jo, ona to je ta kamera, která mi samozřejmě nefunguje, jo. To ještě taky musím dořešit. Teďko si tady dáme start leveling. A ono by se to mělo to auto srovnat. A ono se to fakt srovnává. Teďko to cítím, že normálně se to srovnalo. Jo, takže tady nám to ukázalo, že je to srovnaný. Ještě další věc, já furt hledám někoho, kdo mi sladí vlastně původní podvozek, aby byl opravdu na nule. Nebo s nějakou malou odchylkou, protože já mám předek ještě o trošku níž než zadek. Další teda věc si ukážem tu aplikaci, to mě hodně taky natchnulo, jako jak to vypadá ta aplikace, jo, je to takový dost příjemný. Jo, takže tady můžeme vidět, že nám to krásně srovnalo to auto, je to v rovině, ono, jak mám ten širokouhlej objektiv, tak ono to na tom nepůjde úplně vidět, ale auto je krásně v rovině, takže jako to je velká paráda a vlastně si můžeme asi ukázat, jak to úplně jde dolů, to si myslím, že vás jako tu nějaký, jako i mě to zajímalo, jak to jde dát moc dolů. Co ještě je důležitý říct, že to není úplně, abyste si jezdili nahoru dolů, jako tomu bývá, když máte třeba dva kompresory a tak, můžete jako přehřát jednoduše ten kompresor, jo. Takže opravdu to je spustit to dolů, dát to nahoru, nechat to bejt a prostě tak to užívat, jo. Ale když chcete, můžete si to prostě skýblovat dolů a mezi se tomu nekladou. Plus ještě je dobrý to, že vlastně i v té aplikaci vy si můžete o nějakých 5 mm, tuším, podle sebe to auto různě snižovat, zvyšovat, jo. Že nemusíte používat ty přednastavené hodnoty, které tam jsou, ale můžete si to upravit celý podle sebe. To je taky super, jako. Jo, za chvíli teda, já teda jsem s ním tady teďko si chvilku blbnul, takže já to nechám nafoukat a potom si ukážem, až se to vydechne,
tak si to ukážem tamhle na rovině, potom až pojedu ještě jako úplně, jak je to skýblovaný dolů, abyste to viděli. Tady můžeme vidět teda tu aplikaci, jak vypadá. Máme tady vlastně úplně všechno. Tady si to můžeme vlastně v tom free modu zvedat o těch 5 mm, jak jsem měl pravdu. Self leveling plus 4,5 stupně, takže o 4,5 stupně nebyl jsem taky úplně daleko od pravdy. Tady máme trailer assist, jo, takže si to můžeme opravdu snížit ten zadek. Že by to mělo jet dolů. Mělo by to jet. Ano, snižuje se to. Takže vyfoukne se nám úplně předek na max. A zadek se nám zase vyfoukne jako dolů. Takže si tomu tady nám naskočí takhle krásný symbol. Ty to mají jako superově udělaný. Ven. A je vidět, že auto krásně jako dole. Což teda za mě je super vlastně na ten vlek, jo, když si vemete, jak bude nízko, nebo to samý dát si ho nahoru, tak tohle je neskutečně fajn jako feature pro nás tu nějaký, nebo pro nikoho, kdo třeba nakládá často a opravdu to auto nesnížit až takhle dolů, jo, tady už to nevidět, takže to úplně zaleze a je to hustý, tak mi to trošku spadlo, bylo, takže to je jako super tohle. Jo, pak jednoduše zase reset to default a mělo by se to nafouknout. A už vidím, že auto se rovná. Jo, já nevím, tamhle to bude vidět. Jedno. 111 jako je kritický, 71 až 110 je jako na zvážení a do 70% je to normální, tady jsou takovýhle vysvětlivky, máte tady graf. Super věc jako. No a máme tady ještě vlastně takhle celou tu křivku, kde si to můžeme celý nazvedat to auto. Takže já jezdím kvůli těm kolům v offroad režimu, takže si to můžu takhle celý vyto a auto se mi zvedne do offroad režimu. A můžete to takhle ovládat celý vlastně z toho telefonu, což je teda neskutečně fajn. Máte tady ikonku, že jste připojený vlastně s Wi-Finou, jo, takže opravdu jako super věc za mě. Ještě se teda ukážeme, jak to jde úplně snížit, jako celý to auto, ať to vidíte, víte, a tohle bude asi teda všechno pomalu. Skrenutí prostě suma sumárum, myslím si, že kdo má Discoveryho trojku, Range Rovera, já nevím teďka, jak je to označený, toho tady z těch let, tak prostě nezbytná věc, jako, protože to auto to posune úplně o x levelů vejš a hlavně furt to auto je jako, je to uživatelsky víc jako příjemný, jo. Takže já vám ukážu, jak to auto vypadá složený. Na jízdu to opravdu není, možná tak jako na jízdu jako rovně jenom. V mém případě, protože ty kola jsou fakt obrovský, já budu muset potom třeba na příští rok asi sehnat jako osmnáctky. U gum zůstanu, ty měnit asi nebudu, ty mi jako vyhovujou zatím. Ale prostě tam ten předek jako, jo, ten úplně není ideální, takhle bych s tím vůbec nezatočil. Ale takhle vypadá auto teda složený. Takže to je taková jako pěkná prostě složenka, no. Jako je to kus auta. Mě to opravdu neskutečně čím dál tím víc baví a prostě potřeboval jsem změnu, no. Jako tím, jako prostě s tím člověk nic neudělá. Takhle je to složený, vypadá to více než dobře, si myslím, jo. No i ty kola tomu slušej, ale prostě já bych měl jít na osmnáctky, jo, takže bych chtěl vyřešit osmnáctky a uvidím. Jenom co si můžete asi všimnout, jak jsem tam dal ty podložky, tak jak ty kola jsou vylezlý ven, tak prostě to vohazuje, ale brutálně to vohazuje, jo, takže to auto je furt špinavý, ale to k tomu zase patří, tady k tomu autu, takže to mi vůbec nevadí, že to bude takhle zahozený,
a myslím si, že to vypadá více než dobře, je to prostě skvělý, ty vole, já se na to nemůžu vynadívat. Takže za mě závěrem věc, jako kterou si myslím, že kdo má Discoveryho nebo Range Rovera, tak určitě potřebuje, samozřejmě musí to podporovat to auto, ale Discovery 3, Discovery 4, Range Rovery, tuším tadyhle z těch letech, určitě to podporujou taky. Všechno to najdete na stránkách X-Lifterů. Prostě jako věc, jako bez který se člověk neobejde, jako to auto to úplně změní. A hlavně ty featurey, jako ten trailer assist, plus ještě ta self-nivelace, je jako skvělá věc, jako. Proto jestli v tom plánujete spát, nebo zatím něco tahat, tak si myslím, že jako je to skvělý bonus, tohleto, když si pořídíte tuhletu jednotku, plus ještě z toho auta uděláte opravdu offroadáka jako takovýho, nemusíte tam nic jako složitě předělávat, jenom je to plug and play a máte z toho nazvedaný auto, nebo když jedete třeba dálku po dálnici, tak si to zase snížíte. Máte z toho jako krásný auto pohodlný na dálnici, takže jako za mě úplně super a jenom můžu asi jako doporučit. Já už tady mrznu a asi se s váma teda rozloučím. Je to teda takový kubajzovo místo, ale trošku jsem mohl vykrát teďko tady, protože jsem nevěděl kam zajet, takhle na vršky a tohle to bylo tak nějak jako nejblíž, kde jsem byl. Tak jsem si vybral tadyhle to místečko, je tady krásný ohniště, jo, takhle u vody, že parádní, určitě jsem zajedem potom nějak na jaře nebo v létě na nějaký kemping, jako lehkej, takže mějte se hezky, příště se teda můžete těšit na nějaký řešení problémů teda se vzduchem tady na Discoverym Range Roveru, vlastně je to úplně to stejný, takže no, mějte se hezky a čus. We full of life, you keep the change, keep the change.